Zatím jsme tady 4 dny a myslím si, že to je super. 2 dny nám pršelo, jeden byly takový velký kroupy, takže jsme toho moc neotrénovali, ale teď se to počasí zlepšilo a myslím si, že to takhle vydrží. A když člověk může být na té přírodní trávě, tak je to hnedka dost lepší. Máme tady na výběr pár hřišť, takže tohle je super. Tak běžný den začíná snídaní, poté se převlíkneme na hotelu a vyrazíme na tréninkovou jednotku, která je většinou dopoledne na hřišti. A po tréninku samozřejmě oběd, nějaký odpočinek a odpoledne je druhá fáze, buď to taky na hřišti nebo v posilce. Regenerace, bazény, výřivky, sauny, večeře a buď máme nějaký video, nebo máme čas pro sebe potom. Já osobně si nejradši po obědě trošku dřímu. Je to takový, jako ta regenerace. Máme společný, zatáhneme závěsy a dřímneme si po obědě. Tak já mám velký problém s tím, že Saša se mě prostě vůbec nevěnuje. A na tom pokoji prakticky není. Je taky smutný, no, být sám na tom pokoji a už jsem mu to říkal, on říká, že se na mě udělá čas a zatím chodí hrát jenom karty a já jsem vzduch. Já asi Buchtičovi nemůžu vytknout nic. On je dobrý spolubydlící a je pravda, že se mu teda nevěnuju, ale říkal jsem mu, že dneska se mu budu věnovat a pustíme si na tom. No. Pustíme si večer most, pokud tady naladíme O2 TV a pokud ne, tak nějaký film asi a uděláme si hezký večer. Tak po tréninku jsme si šli schladit nohy, Buchtič se schladil teda celý. Akorát to odnesla karta, no, od pokoje. Bohužel nám odplavala, zapomněl jsem, že není kapsa na zip a udělala. Takže jsme bez karty, ale naštěstí jsme to honem rychle vyřešili a už tu kartu máme novou. Včera zápas, myslím si, že jsme to měli zvládnout výsledkově líp, jelikož jsme měli víc šancí než soupeř a oni udeřili z nějakých dvou ojedinělých akcích a doufám, že se z toho poučíme a nebude se to opakovat. Teďka je to zatím příprava, takže to až tak nevadí, ale z těch chyb se musíme poučit. Tak jako určitě to je nepříjemný ten sníh, že jo, zima, omrzlý prsty. Nějaký videa, fotky jsme viděli ze Zlína, asi to není příjemný fakt, ale takový je počasí. Mě tady taky, nám to taky teďka svítí tady do očí a není to úplně příjemný. No, s kolegama asi jde, ale já tady mám bráchu. Já tady mám bráchu asi 30 minut odsud, tak dneska bychom se měli vidět odpoledne. Já tady nemám v plánu nic, já jsem tady na soustředění, takže tady nebudu vyhledávat nic jiného. Saša tady má práchu, tak se asi uvidí a třeba mě vezme sebou aspoň. No, probíhá tady kousek tenisový turnaj tady vedle, tak asi se půjdeme podívat na nějaký zápas. Půjdeme se mrknout na kvalitní tenis. A pak asi to kafe s bráchou. No.